Já vím, ale oni říká, že se zbláznil, to nikdo nedělá, nikdo. U mužů se to, a co to je, jako, že u mužů se to nikdy neuvádí, nebo o tom nevím, a u žen je to běžný, to je její volba nebo dohoda, ale u mužů... Já vlastně nevím, kde to vzniklo, no, ale je to asi nějaký rituál, že jako ta žena se odevzdá tomu muži. No, že jako dobře. Muž se vlastně té ženě neodevzdá, ale žena jemu jo, asi. No to neříkejte, to ne. Už dneska jako, jste vlítla někam, kam bych se nerad dostal, hele. Z toho jsou dneska největší průsery z těch věcí. Žena se odevzdá, hele. No ne, to já přemýšlím, kde to jako vzniklo, to, že si to jméno bere. No teďko, jako nechci přivolat nic špatného, jenom teoreticky, jo. Dobře. A kdybyste se rozešli, tak ono to z toho vyletí, z toho jména zase, jako, že byste třeba najednou byla Veronika Mašek-Kubařová, nebo... Zdravím všechny pany Mašky. No je to možný, já nevím, ale tak doufám, že to fakt nenastane, ale tak... Ale kdyby, no tak ne, tak je to, nebo že by člověk řadil všechny ty bývalý partnery do jména. No. Že jo, ono zase by to bylo přehledný, s kým člověk žil. Jo. Komu všemu jste... Jo, no. Komu všemu jste se odevzdala, abyste se nakonec odebrala odevzdat dál ještě, ale... Jo, třeba no. Pak těch mendy by bylo víc, to se taky někdy přihodí, že jo, protože kdo hledá, najde. No takže by tam třeba bylo prostě víc těch men, ale u mužů to vůbec jako nepřichází v úvahu. No a je to škoda, bylo by to zajímavý, člověk musí trénovat paměť, už si pamatovat dvě příjmení, tak potom by bylo... No s tím já mám ohromný, já mám problémy s jménama velký. No, ale vy když říkáte, že máte ráda ty vztahy, já taky, jak jsem říkal, a co na nich, co tak máte nejradši, co vás tak baví nejvíc? No mě to... Nebo co vás tak přitahuje na těch vztazích mužů a žen? Ono se to teď vyvíjí taky, že jo? Vyvíjí, no. To jsem zvědavá kam. Ale... No já bych tušil, ale... Jo? No. Doufám, že se to ještě třeba promění trošku. No si to projde takovou fází. No, tak jako mě to prostě baví pozorovat, no. Mě prostě baví pozorovat muže a ženy. Každý to pohlaví má svoje nějaký návyky, svoje... Já třeba daleko radši pozoruju ženy, než muže. Já třeba muže zase. No, jo, vy ráda pozorujete muže? Jo, jo, no. Si jako sednete někdy a jenom se tak prohlížíte muže, jo? Ale jo, taky. Jo. No, ale i jako ženy, ale to mám třeba i kvůli tomu herectví, že obecně pozoruju lidi prostě. Ano, no to, to jo, tak to... Ale to jiskření mezi mužem a ženou mě to prostě baví. Ne, to jo, to jako... mě to taky baví a myslím si, že to je základ bytí. No, je to tak, to je krása. No. No, ale na druhou stranu, tak ono to prochází pořád vývojem taky, že jo, muži na sebe dneska daleko víc dbají, než to bylo dřív. Ženy se zase zajímají o věci, které dřív byly tabu. Já vždycky koukám, jak je plno těch sportovních moderátorek, teď už hrajou i fotbal, hokej, všechno. Čili ten mužský svět, jak si tam, kde měl výlučnost, jí ztrácí. Tam, kde jí mají ženy, tam zůstává. Vys to jméno. No. Je to, nemáte pocit, že to je malinko nespravedlivý vůči mužům? Ne, ne, já jako i přesto, co se děje, jako nepřestávám vás milovat jako muže, mě to fakt fascinuje. Takže já věřím, že to je taková, že to lidstvo si prochází různýma vlnama, že to ano. Tak jako zkoušíme, co je možný, co není a mám, jako přijde mi, že je fajn si to zkusit, ale já osobně mám ráda tyhle ty, jako... Myslím vás, ale když to takhle poslouchám, no, to je velmi půvabný to, co říkáte a to člověka tak jako potěší u srdce. No, protože já zase koukal, vy jste v době pandemie, tady všichni jsme lehli jaksi pracovní neschopnosti kvůli tomu, tak byste udělali asi 5 filmů nebo kolik? No. Že jo? Já... Ony teda filmy se točily, to je pravda, to byl takový obor, který se dělat mohl. No. A vy jste udělala asi 5 filmů a teď máte poslední co, tu Bambitku nebo co to je? Bambitku, ta měla premiéru a teď začátkem dubna bude mít premiéru film Vyšehrad. Vyšehrad? Ano. Jo, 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 to je Štáfek, že jo? Ano, tam jsem se potkala s vaší paní. Ano, ano, no bej, Ivance se to líbilo, což se jí neděje, mě to taky pobavilo, jo, ten Vyšehrad původní. Paninka toho seriálu. Jo, no, jo. Mě to taky pobavilo, protože to je taková, jako, to je takový chlapský seriálek. Mm-hmm. O tom fotbale a o tomhle světě těch chlapů. Ono jich tady moc není, tak doufám, že se jim to nějak povedlo. A Ivance se to taky líbilo, no. No. No takže vy jste měla vlastně ohromně aktivní období celý ten COVID. Jo, tím, že nehráli ty divadla, jakoby, což bylo samozřejmě, to nebylo dobrý, ale zase jsem měla ten čas, ty závazky jsem neměla jich tolik, protože jinak fakt hodně hraju v divadle, tak jsem mohla točit. No. A vy hrajete v Davidském? Mhm. A když, prosím vás, se teďko v rámci těch tanců třeba
Mně přijde, že to Stardance je horší, než když byste dělala film nebo něco pro divadlo. No to jo. No, když jsem dostala tu nabídku, tak jsem vlastně první, za kým jsem musela jít, byla tajemnice Davidského divadla, aby mi to odsouhlasila, že mě prostě pustí na těch 10 sobot. No ale i fyzicky je to jako... No to jo, no. Já jsem pak byla tak unavená, že jsem fakt, když jsem šla hrát, tak jsem měla pocit, že se mi rozpadnou kosti, že zakopnu a zlomím si nohu prostě jenom při vstupu na jeviště, protože jsem byla fakt jako na hranici vyčerpání. A že bych si doma strouhal, no mrkev určitě ne, ale abyste měla takhle mrkvičku jako svačinu. A co jste ještě měla, prosím vás? Celerek jsem měla. No to je zelenina. No zelenina, to já mám ráda. A omdla. Jste řekla celer, tak se skácel. No celer je jako prase, že jo, to je něco otřesný. A ten je ještě horší než mrkev. To děláte hodinu a pak to není k žrádlu. Takže chápete. Chápete, co to je za vztah, jako, jo, krásný, že jsem šla s celerem a s mrkví. Ale máte to jako, to stravování máte nějak divně řešený? Jste měla mrkev, celer a dál? Já už nevím, no různý nějaký chleba namazaný a tak. Jo, ale že jste jmenovala nejdřív zeleninu? No protože to, on věděl, že to je praktický, že prostě mezi tím tancem se to tak rychle dá zobat. Jako, že si kousnu do celeru a se tam... Jo? Tak vy byste omdlela si, ale mě to pomohlo. Já celer samostatně vůbec nechci vidět, to je součástí nějaký vazby, ale že bych si jako sáhal, mňam, mňam, mňam. Celer a cibuli taky, mňam, mňam, mňam. Mám voloupanou cibuličku, mňam, mňam. To by bylo dobrý na ten tanec, ta cibule. No, tak to jsou takový příměsi nebo to, ale že bych to jedl samostatně. Tak to je vidět, jako... Teď chystáte nějaký koncert nebo jubileum nebo oslavu s paní Simonovou, že jo? Jubileum, no tak my jsme se s paní Simonovou znali na začátku našich kariér. Ano. Ještě za Uvericha v divadle. Ano. A potom jsme se naše cesty rozešli, pochopitelně, já tam zůstal, ona jezdila s vlakem, měla za partnera Milana nachladila. No a před několika lety jsme se zase sešli někde na nějakém vystoupení a hodili jsme spolu pár slov, pár kilometrů od sebe bydlíme a Iveta mi říkala po našem asi druhém nebo třetím setkání, víš Pepíčku, já jsem tak ráda, že tě mám, já si nemám jinak s kým povídat, po ní už tady nikdo není. Není. Jo. No takže to je smutný, no a od té doby prostě se tak občas aspoň jdeme na oběd spolu třeba. No i to je krásný. No to je hezký, protože ona je starší, jí bude 94 let a ona je pěkná, chytrá, veselá. Já vím. Jo, jak ona se na sebe dbá, ona by nevyšla na ulici. Ale já na sebe taky tak dbám a stejně si nemyslím, že to bude. Ale vy nechodíte ke kadeřníkovi, aniž byste, teda na ulici, aniž byste šel ke kadeřníkovi. To ona je. Víte. Ona je opravdu pintlich. No to byla a bude, ale to je žen, co chodí ke kadeřníkovi a podívejte se, jak ve 40 vypadají některý. Tak má, ještě má ke všemu vkus dobrý, no. No tak má dispozici, to je takový zázrak se přihodil. Je. A vy jste druhej. Jo, no já jsem jich... Jednak jsem byl kdysi limitovaný tím divadlem, že jsem taky musel hrát svoje zaměstnání, musel jsem hrát, jo. A limitovaný zájmem taky toho publika momentálním. No teďka dělám hlavně tedy pro tu moji generaci. Já vždycky, když tam vidím před sebou ty dědečky a babičky, tak říkám, co já blbnu, já tam mám sedět s váma. To já dělám tady, jo. Počkejte. No tak řekněme, já nevím, někdy se stane, že mám... V loni na podzim jsem snad měl dokonce i dvě vystoupení v jeden den. To byl největší. No, ale tak jde za měsíc. Naštěstí byl krátký přejezd, takže jsem to zvládnul. No to se... A za měsíc jsem jich udělal asi, já nevím, 5-6. Jo, no ona totiž jde ještě o to cestování. Ale pak to skončilo a do dneška jsem neměl, do toho pondělka jsem neměl nic. No teďko přišel už takový první týden. Teď už jsou tam věci. Rozhlas, Ústí nad Labem, mám nějaký vystoupení ve Freelantě, já nevím, bez notesu to nepovím. No. Taky tam musí být WC samozřejmě poblíž, to taky starší lidi už mají tyhle ty věci. Jo, i mladší chodí na záchody. Ano, ano. No a...
soudíte ma teraz? Ne, nesoudím. Ne, tak je to zajímavý, i jak to takhle popisujete, ale tak jste si udělala ten podcast a tam řešíte s kolegyněma. Já a Peťa Polnišová to robíme. Jo. Protože my se stretli na natáčení a zrovna jsme byli tiež v týchto medzifázach a strašně jsme klebetili furt na káve o tom. A jeden den jsem zavolala Peti, že Peti, pojď robiť podcast. Ona, že čo je podcast, je, že príď o 6 do kaviárně, uvidíš a tak to vzniklo. Tak to vzniklo. No, ale tak to je oblíbený a vy dvě tam takhle jako klevetíte a ještě si zvete hosty nebo něco? Ne, vy ani to všechno mě. Víte sami, takže není my potřeba. To, takto, Peťa je tam od rozumu, já jsem tam od empirické zkušenosti. Ano, ano. Každá máme svoje a jde o to, že nám ty děvčata píšou, že já zadám tému. Aha, oni vám napríklad, píšou. Že čo od vás muž chce a vám se to nedá urobiť. Hej, tak je to aj odlehčené. No to nevím, jestli je tohle odlehčený. Co od vás muž chce, aby to nemůžete udělat, mě nepřijde nějak lehoučký, jako. Víte, čo je nejvtipnější, že jedna paní napísala, že můj muž hrozně chce a nedá se mi to splnit, aby som mala rada jeho matku. Na to. A vravím si, že aha, dobré, ale jsou tam aj také, jakože, aj také troch, to bol taký trocha uchylnější díl, lebo máme aj také odlahčené. Aha. Lebo aj však všelijaké sexuálne veci ľudia chcú, akože to by ste neverili. Ja věřím, ja to čítam. Ja tomu věřím. A teraz vám viac zaujíma, aby ste vyhovorili. Že máte tiež nejakú skúsenosť, že od vás niečo niekto chcel také? A o čem ako čekáte, že teď ako budú? Ne, ja říkám, že věřím, že lidi sa o ty sexuálne veci zajímajú a vy řeknete, a teď mňa zajímá, aby vy ste hovorili. Ja som proste hrozne zvedavá. Ale to som chcela, že naozaj, keď čítam tie príbehy, tak si hovorím, že žijem jeden nudný život. Jeden nudný život, no nebojte, to je jenom taková mezihra, jo, to přijde zase. No, ale tak... Je to náročné, takto. Byť na jednom mieste s 20 cudzími ľuďmi, akože no. Pre nich samotných to musí byť psycho. Ja by som nevydržala ani deň. Ani deň. Som cholerik, áno, úplne nie som na to stávaná. Ale ešte sú zamieření na to zemědělství, ne? Ale áno, ale vy sa musíte dohodnúť, čo idete robiť prvé, čo ideme navariť, lebo oni sú všetci musia tímovo spolupracovať. No. No ne, ale že bo to je to těžší, že sú zamieření na ty zvířata a hospodářství a tyhle ty věci, no, ktoré sú trošku iné. A je iné. Druhá vec, že oni napríklad nemajú jedlo úplne hociaké zo začiatku. Čiže oni si to musia zaslúžiť tým, že si niečo vybudujú, takže nejedia, budujú, sú tam spolu. Ťažké, fakt ťažké. Akože keď chcete vidieť Slováka trpieť, naozaj odporúčam. Jo, farma. Je to boj. A prosím vás, tady k tomu vašemu rozchodu, tak ono už je to nějakou dobu, ne? Áno, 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 áno. Ako boli také návraty. No, ale tak už ale... je to jako odžitý, už to není, jo, už je to. Už se to zpracovává v tom podcastu spíš. Áno, už to tak filtrujem. Už to tak filtrujete. Taká skupinová terapia to je. Jo, jo, jo. No tak to je dobrý. Takže z nejhoršího jste venku a vzhůru do dalšího radostného vztahu, ne? No, dúfajme. Budeme vám to přát. Ďakujem. Aha, takže můj malý koník. No není. Je to mula. Používají to šerpové v horách, s nima chodí. Každý koň. Ne, ale do hornic netahaj, tam na těch horolezcům ty věci. Vy si to pletete s takým tím chladnokrevným koněm, ano. Valachem. Já mám s koňmi hrozně dramatickou zkušenost, totiž to. Vy máte se vším dramatickou zkušenost. Troška. Ryd má s partnerem, s koňma, se vším. Já zo všetko spravím drámu, je to pravda. Ale nie, já jsem byla v Kolumbii mesiac. Opravdu? Výborný nápad. Že to je taká dovolenka, po ktorej... A víte, co je tohle? To jsou dvoutečky. Dvoutečky. A tohle je středník. Veľa som sa naučila. Tak s tou Kolumbií. No tá Kolumbia. To je taká tá dovolenka, kde po nej potrebujete ďalších 3 mesiace, aby ste sa z toho zotavili. Áno. Išli sme do údolia Paliem, čo je cca 5-hodinová prechádzka. Pán Kolumbínčan, že však poďte na koniach. My, že jasne, však pôjdeme na koniach, budeme 6 hodín chodiť ako blázni po pralese. No, sadli sme na konia a tam som pochopila, že v Kolumbii úplne ten život... Ľudský nemá takú hodnotu. Ja tam mám sestru, opatrne. Ja tam no mám sestru. Áno? Je 30 let. Áno? A kde tam žije? V Bogote. Ale není to také nebezpečné? Ja som sa furt bála o život. To ji tam práve baví. A
Ako ísť po Bogote je taký adrenalinový šport, že prechádzka iba po ulici. No. Aj tohle pustím, túhle časť. Takto, ľudia ma upozorňujú, že to tak vôbec nie je, ale ja som celý čas mala strach, ja neviem. Ale možno je to preto, že tu... Ale jeli ste na koních teda? Išli sme na koňoch a dva sa hneď rozbehli a tých kamošov sme stratili na niekoľko hodín. Pardon, to byli Slováci nebo Kolumbici? To byli Slováci a mali sme jedného Kolumbičana, ktorý mal dávať pozor na nás. Áno. Keď som bola v jazere s tým koňom, tak som ho nevedela nájsť, lebo Kolumbičan hocičo, zrazu palmu videl, zrazu odišiel, zrazu plieskal. Jaže, kde je ten muž, keď ho potrebujeme? A ono... Ja no víš, to máte z toho podcastu sformovaný takhle. Kde je ten muž, když ho potrebujeme? Áno, všetko do seba zapadá. No a ono to bolo, ja som myslela, že to bude iba rovinka. Vrem si, dobre, prvý potok, vlastne som mokrá, postehná. Dobre, v pohode, že Kolumbia, zážitok. A zrazu vidím kopec, vysoký asi ako Lomnický štít. A ja, že no tak teraz, čo? No. Pršalo, tak tie kone tam vybehli hore a furt sa im tie, nie labky, ale kopytá sa im takto šmíkali. A ja si hovorím, že Pane Bože, ľudia, že pomôžte nám, neviem čo, ja neviem po španielsky samozrejme. A ja som si myslela, že hore tá cesta bude najhoršia, ale bola aj cesta dole. Kde tie koníky sa zrazu začali pretekať. Jo. A jediné, čo ja som si spomenula na jediné španielské slovo, bola pesnička Despacito, tak ja hystericky kričím, Despacito, Despacito! A ten kôň proste letí dole, bolo to, že najhoršia nočná mora. A pán sa smeje niekde vzadu, ten oný koniar. No ne, tak to bych se řekl, ale tak to já si umím představit, to bych měl taky hrůzu. A na koni v mokru ze skály nebo z vejšky, to je no, dost nebezpečné. Tak to se to šmíkalo s nimi. Takže já takto mám ty koně, mulice a všechno. No, to... ale tak tohle si, když tak nenápadně doma prolistujte, než budete dělat další farmu. Kdyby se vám stalo, že tam převedou mulu, tak můžete na diváky udělat ohromnej jenom, řeknete, to je mula, poznám to na první pohled. Tak to. No. Ale tak ono to není nezbytný se v tom vyznat, ono je důležitý umět tam s těma farmářema mluvit a tak, ne? Presně tak. A to je taky těžký asi, ne?